Třeba, že Ačko předovských Nightbirds, již svou extraligovou sezonu ukončilo prohrou ve čtvrtfinále se Slavií. Nižší tým měl svůj poslední zápas teprve před sebou. O minulém víkendu se totiž ve stánku hokejových zubrů dohrávala první olomoucká inline hokejová liga. Celkem tedy mohli diváci sledovat 12 zápasů, ve kterých se utkali týmy nejen Olomouckého kraje, ale například i z Brna či Břeclavy. A právě posledně jmenovaní úspěšně obhájili prvenství ze sezony loňské, když v posledním zápase s Olomoucí, která měla průběžně stejný počet bodů, dokázali zvítězit 6-1. Přerovští noční ptáci vyzvali IHC jak z hranice a na posledním celku tabulky, jenž za celou sezonu nezískal ani bod, si pořádně smlsli. Gólový příděl do sítě hostí se nakonec zastavil až na symbolické 20, zatímco soupeř se prosadil 4x. Mladíci navíc přijeli bez brankáře a tak se do jejich brány postavil organizátor soutěže Patrik Škandera. Zápas zhodnotil obránce Nightbirds a do letošní sezony kapitán juniorky Zubru Dominik Mašíček. Oni přijeli bez brankáře, takže už to byla taková první známka toho, že asi se moc dobře nepřipravili a odpovídalo tomu celý zápas. Oni jsou poslední v tabulce, takže tady se dalo čekat, že vyhrajeme vysoko. Přerov tak nakonec v amatérské soutěži, která již není pod českým inline hokejovým svazem, skončil na 3. místě. No, očekávání byly vyšší, ale je to lepší než skončit 4. Aspoň 3. místo jsme na bedně, my to hrajeme pro zábavu, takže nějaký velký ambice nejsou, ale vždycky každý chce vyhrát, jsme spokojení.